Přátelé, slibme si, že tohle zůstane jenom mezi námi. On totiž Gratus není jenom nějaký hloupý stroj, který udělá to, co mu řekneme. Je totiž celý z kovu a dokáže i skartovat. Můžeme mu svěřit Cibulkovi seznamy. Klidně i seznamy kolegy Mrkvičky. Ježiš, tam jsme všichni. A Stázička pro nás uvolnila i seznamy Luce Jahody. Ty jsou ovšem v severoberlínském dialektu. A to se opravdu nedá přeložit.